Ahojky krásky, vítám u srdečního videa a dneska to bude po dlouhé době zase video v kuchyni a já jsem se rozhodla, že teda bych chtěla zkusit upíct cupcakey, takže nevím, jak se mi to povede, tenhle recept jsem našla na internetu a zdá se mi právě takový docela jako fajn, takže uvidím, jak se mi to povede. A předem se omlouvám teda za svůj hlas, protože dneska ráno jsem se probrala a prostě nějaká rýma se mi zase spustila, takže tak nějak divně houvňám, takže za to se pak omlouvám. No a jsou to teda cupcakey s jahodama a rebarborou, což jako mi přijde fakt jako dobrý, protože je teďka sezona jahod i rebarboru teda, takže jsem všechno naškubala na zahradě dneska v dešti, protože je tam fakt hnusně, takže já nevím, jaký bude světlo, až tady mám všude rozsvíceno. Všude ne, jenom tady. No, takže snad něco uvidíte a jdeme vařit, co budeme potřebovat. Takže budeme potřebovat dvě, já tady mám poloviční dávky, takže toho budu mít asi míň, já to chci právě, bojím se, kdybych to náhodou pokazila, tak abych toho měla málo. Takže dvě vejce, takže jsem si rozdělila bílky teda od žloutku. Potom budeme potřebovat 100 g cukru krupice, 150 g polohrubý mouky a půl prášku do pečiva v tomhletom, potom tady mám 50 ml oleje, 2 stonky rebarbory nakrájené na drobno a několik jahod, já nevím, to si dejte kolik chcete, já chtěla víc jahod, tak jsem si dala takhle, se nakrájela na malý kousky. Potom budu potřebovat 125 ml smetany ke šlehání, takže tak nějak víc než půlku tohohle a vanilkový cukr zatím tady na to těsto. Takže ze všeho nejdřív si nasypeme tu rebarboru takhle do hrnce. Zaneme trošku vody. Nevím kolik. Prostě voda. No a nasypu tam vanilkový cukr. Jo, o tom říkala jsem vám o něm, nevím. Prostě vanilkový cukr tam nasypu, nevím kolik, protože ona ta rebarbora je totiž strašně kyselá, tak no, budu šetřit, že jo. Ty jahody taky pak budou kyselý, tak myslím, že ten cukr se v tom nějak jako nestratí. Tak, no a tohle dám teda jako dusit, aby to bylo do nějakého jakože poloměka, jo, nějak tak, takže to dám vařit. Tak, teďka si vyšleháme ty žloutky s tou smetanou. A to tam teda jako takhle naleju. A já bych měla asi hlídat i tu rebarboru, pak se mi to tam nějak začíná něco. Tak já to nechám teda, dala jsem na to pokličku, no teďka teda tu smetanu se tam naleju k těm žloutkům. No, vzor. Vyťa půlku, tak tři čtvrtě, dejme tomu. Ještě trochu. A do toho ještě teda olej. Ježišmarja, co z toho vznikne, pro boha. Tak. Já si tady vezmu náš super, jako super starodávný mixer, protože jeden jsem oddělala já, jeden mamka. Takže používáme tady ten úplně asi nejstarší, co jsme jako kdy měli. Asi náš první mixer, jo, takový úplně elegantní. Tak, já nevím, jak se s tímhle chudákem jako pracuje. Asi úplně normálně, že by to nevyletí ty metličky. By byla docela jako sranda, asi, nebo možná ne, co to je, no, budu doufat, že mi to prostě nevyletí. Tak, dám si to takhle do zásuvky, uvidíme, co se stane, já se bojím, jako, a myslíte, že to zhoustne? Uvidíme, já vytvím moje pokusy. Fajn, takže ta smetana nemá asi zhoustnout, jenom to je asi jenom kvůli chuti, nebo já nevím, prostě si ke šlehání víte, že se z toho dá prostě udělat taková ta tuhá smetana, jak se třeba dává dvoma, jako třeba na svíčkovou, tak nemá to zhoustnout, je to prostě tekutý, jo, úplně. Já jdu zčeknout tu rebarboru.
Takže rebarbora poměrně rychle měkne. No a do tohohle, teda tohle se ještě zatím vypnu, aby to neexplodovalo. No, do tohohle si teda teďka, ne, prdlajs. Já jsem zmatená zase. Vyšlehám si teda sníh. Stop. Řeknu vám, že tohle se asi trochu stát nemělo. Jako ta voda se mi absolutně nevím kam poděla a úplně se to celý připadl. To bude taky karamelový. Nevadí, dobrý. Já jsem tam přilila trošku víc vody. No a nechám si teda ještě připalovat dál. No do toho, jo teda, sníh mám teda vyšlehanej. Asi bych si mohla jako zapnout troubu, že jo? No a troubu teda zapnu na 180 stupňů. No, tady do tohohle tekutýho cyanidu si přidám teďka pomalu ty sypký věci. Takhle to trošku nějak smíchám, nevím, co z toho má jako vylíst. No, tak tam ten vesecko prcnu. Tak a teď si to zkusím nějak jako zamíchat. Že mi to je takový hrozně zvláštní těsto, to je hodně zvláštní. Takže to vypadá teďka. Ne, naopak. Ne. Bože, co dělám? Hej! Zrada. Já to chci oddálit, děkuji. Takhle. Takže takhle to zatím nějak vypadá. Takový polotuhý těsto. Což zatím vypadá jako slibně. Že by to tak asi jako mělo i vypadat. Budu doufat, hehe. No a do toho teda ještě přidám ten bílek nebo ten sníh, co jsem si tady teďka jako ušlehala a jdu zase skotrovat rebarboru. No a do té připálené rebarbory já teďka přidám ještě ty jahody. A se tady chvilku nechám takhle podusit. Já tam asi nasypu ještě ten zbytek vanilkovýho cukru. To je sladký, tak to dáme sladký, jak je to fakt sladký. Pojď se, tak to všechno připálilo, ten cukr tady. Tak. Dáme ten. Jdeme se. No, není to moc sladký. Au. No, já myslím, že to tam nasypu jako celý. Protože to fakt není sladký. Takže tady to si ještě teda trošku víc rozmíchám. No a pomalu teda do toho budu přidávat ten sníh, který jsem si vyšlehala. Zatracený jahody. Tak a teď to tam teda pomalu vmíchám, abych ten sníh jako nerozbila. Vypadá to dobře to těsto. Nějak by to možná mělo vypadat. Co jsem viděla třeba různý videa v různých, jak někdo pekl cupcakey, tak to těsto bylo takový polotekutý, nebylo úplně tuhý. Ježi, přetíkaj mi jahody! No, takže tohle už si teda vypnu. Takže to, z toho mám takový, jak, já už to radši vypnu, je to hrozně tekutý, proč? Ty jahody pustil ještě ano. To by se mi nepřipadla ta rebarbora. Jo, takže vypadá to nějak... Ježiš, moment. Jak to takhle? Je to hodně tekuté. Hodně tekuté. Tak, teďka si vezmu takovýhle ty formičky na cupcakey. Až je otevřu. Já mám takhle hezky barevný. Já chci hodně ty červený teda, když je to jahodový. Takže takhle si vezmu ty červený.
Já to tam jako naskládám. Já si takhle vezmu teda lžíci. A to těsto vždycky, budou ty košičky plnit tak do 3/4. Já nevím, jak to mám takhle udělat. Co to je 3/4? Tady to je hrozně malinkatý. Ještě tam, jo, ještě si to musím nechat místo na tady tu srajdu, co jsem si tady uvařila. Tak, tak když to mám tady naplněný, tak si vezmu tady tu směs, co jsem si připravila. A do každého dám. Já nechci to být ty vody. Tak to dám navrch. To je katastrofa, to popím už teďka. Strašně tekutý. Tak, zbytek ty srajdy si necháme ještě na krém. Dobrá srajda. No a tohle dáme teda na 15 minut píct. Já se toho fakt jako bojím. Tak mi to jako úplně celý vyteklo, no proč ne? Katastrofa. Ale úplná. Tak, bojíme se děti. Tak, co se týče krému, budeme potřebovat, já jsem se rozhodla, že tam nebudu dávat mascarpone, jak píšou, že je docela drahý. Tak jsem chtěla zkusit nějakou levnější variantu, tak dá se to nahradit pomazánkovým máslem. Takže tam dám půlku pomazánkového másla a řecký jogurt, on je hodně pevný, takže ten tam dám celý. Pevný, ale jo, pevný. Tak, tam teda vyklupím. Tak, teď tam dám to pomazánkový máslo. A cukr moučka. A nevím kolik to. Prostě nějak, já to pak ještě tak dosladím. A zase umixujeme naším skvělým mixérem. Takže toho jsou moje cupcakey, takže se všechny úplně takhle roztekly krásně, jen asi pár jejich fakt jako relativně pěkných, jo, tenhle je asi nejhezčí, tady ty jsou takový hodně katastrofální, jo, tenhle je úplně nádherný. No, já vyberu ty nejhezčí a zkusím je ozdobit krémem, až se teda mrknu na ten krém. Do toho krému ještě teda přidám, takhle jsem si propasírovala tu směs jahostou rebarborou, a přidám ji do toho vyšlehaného krému. Už to nebude teďka úplně nějak extrémně tekutý. Takže je to hodně tekuté. A skoro tam necítím ty jahody. Tady jsem si vyrobila takovou krásnou zdobičku z pitlíku. Haha. Tak to tam prostě takhle nasoukám. Nějak. Vypadá to jak jahodový jogurt, to jsem tam mohla rovnou dát. Svoji skvělou zdobičku. Uvidíme, jestli bude zdobit. Zkusím tady takhle. O, tak krásně tekuté. Tak, já si vezmu ty svoje krásné cupcakey. Některý. Ty hezký. Tak a zkusím si jen nazdobit nějak. Aha, jak to mohla přiblížit, jo. Takže svoji skvělou zdobičku si vezmu a uvidíme, co nám z toho vznikne. Takže to je takový jako prase. O bože, proč? Velmi krásné. Ach, můj bože! No nádhera, nádhera. A samozřejmě se mi to zase nedaří, že jo? Jak jsme očekávali. Tak, naštěstí mi došla polévka. Takže z toho máme takovýhle krásnýho vínka. Ježíš, to vypadá nechutně. No, a ozdobíme jahodou. Nějak. Jako to do toho prdnu. Ale to vypadá líp.
A zakrajeme to, jak je to hnusný. Tak. Dobrý, takhle to vypadá už hezky, ne? Naživo. To nevypadá moc hezky. Takže toto trošku jako, pardon, můj prst. Takže tohle je tak trošku jako fopa. Takový, ježišmarja, to vypadá hrozně divně. To vůbec nepovedlo. Ale zkoušela jsem ochutnávat to těsto a to je fakt výborný, takže asi z toho přestanu dělat kapelky, ale tohle těsto použiju třeba ještě někdy na buchtu, normální, prostě to takhle tak vykydem, třeba ty jahody s tou rebarborou. A normálně to dám na plech, že to těsto je fakt hrozně dobrý, jo, samotný, takže tyhle budou asi pěkně divný, tady tyhle ty věcičky, co jsem tady vytvořila. Ale tyhle ty jsou třeba strašně dobrý, když to je java. Fakt moc dobrý. Tohle teda nevím. A ten krém. S tím krémem mi to teda ani moc nechudná. Ještě, že jich mám tak málo s tím krémem. Takže z toho budu dělat normální buchtu, takže se použijte třeba, nebo inspirujte na dělání prostě buchty. Protože tohle je fakt divný. A ani prostě z těch košičků to prostě vyteče. A já už asi chápu takový ty plechy s těma děurama na cupcakey. Asi to má smysl. Takže jsem dopekla. Ochutnávat to asi nehodlám teďka. Jako ochutnávala jsem tady to těsto a to je dobrý. Takže takhle skončilo moje zase skvělé vaření. Já jsem čekala, že to bude zase neúspěch jako vždycky, protože já jsem taková patla, že jo. Tak, toho teda bylo všecko, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.